Čiže čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího videa z Mafia Definitive Edition z remakeu původní Mafie. Návštěva lepší společnosti, já je. Podívej se na ty domy. Velké zahrady, bílé baňkové ploty. Prostě americký sen, no ne, Tome? Může být. Nic pro tebe? To ne, pane. Mám radši, když jsem blízko dění. Těmi záhonky a verendami se nenech zmást. Žije tu víc kriminálníků, než v celém městě dohromady. Takže proto tu jsme? Svým způsobem. Morello má na výplatní listině prokurátora Watkinsa a ten se přáteli s Gilotym. Tím radním? Přesně tak. Morello vypustil, že jsme měli co dělat se smrtí toho Gilotyho kluka. A Watkins je teď nažhavený, aby svému kámošovi šel na ruku. Prý už sehnal i pár svědků ochotnej svědčit. Máte jména? Ano. O to už se starají Pauli a Sam. Pro tebe mám jinou práci. Musíme splašit, co na nás Watkins má. Kde to má skovaný? V sejfu ve svoji vile. Já ale nejsem kasař. O to se neboj. Teď jedeme za Salvatorem. Přivandroval nedávno, ale otevře cokoliv. Stačí ho dostat do vily, ukázat trezor a o zbytek se postará. Co všechno tam můžu čekat? Nic, s čím by ses neporadil. Watkins bude v divadle. Dům by měl být až na pár gorel prázdný. Pracovna je v první patře a trezor je podle donašeče ve zdi. Jakmile ho Salvator otevře, pober důkazy a vypadněte. To je on, šéfe? Jo, to je náš člověk. Salvatore, tuto bene? Sì, grazie. Don Salieri. Rád tě vidím. Co dělat víš, tak mě nesklam. Sì, ukapisco. Tome. Kdybys narazil na Watkinse, nesmíš ho zabít. Byly by další problémy. Jasně, šéfe. Buona fortuna, ragazzi. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti. Meraviglioso. Per favore. Okay. Tak na tuto misi jsem tady taky zvědavej, ty kráso. Na tu prokurátorovou vilu a teď tam to sníkování, to bude docela zajímavý. Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano? Já italsky neumím. Eccellente. Pekně, no. Fantastico. Znáš plan? Jo, šéf se mi zmínil. Trošku umí mluvit, koukám. Prosím, rozumět. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme. Pochopili jste, doufám. Jo. Tohle bude dlouhá noc pro nás oba. Cristo santo. Doufám, že jste pochopili přesně, co říká. Jo, jo. Neumí tady někdo italsky? No, tak teď zase já. Dělej to, co dělám já. Nenech se chytit. Si. Musíš dávat pozor. Trezor? Si. To je moje práce. A pro kasaforte odejknout trezor. Kriste, pane. Fajn. Tak rádio. Pustíme si rádio. Eccellente. Vyřešeno. Máš nějakou italskou kopii hry? Jo, jo, jo. Ty vole, mě by zajímalo, kdybyste... Kamo, fakt jako důležitá otázka. Když hrajete tu hru v italštině, nevím, jestli je italský dubbing do Mafie, ale jako když hrajete v italský dubbing, jestli takový je, nebo i dejme tomu v těch titulkách, tak jak to tam je do háje udělaný tohle? To by mě zajímalo. Co tam tváří, že přijel ze Španělska možná, nebo nevím. On je Italc, který neumí italsky. No jo, no. OK. No tak jo. Ecco. Entriamo da lì. No nemusí. Tady to stačí nám přelézt, jo? OK. Cože?
Oh yeah, ty vole, už teďka poznávám tu zahradu. To je trochu jiný, ale vypadá to zajímavě. Počkej tady, než vyřídím hlídače. No to dopadne, ty vole. Vole, to takhle ukazuje přímo. Ty vole, to je větší labirint. OK, dobře, tak... Tak už to nepoznávám, protože tady je to totální labirint. Ale vypadá to fakt dobře. Ty vole, nevím, jak je otočený. Jo, to je náhodička, jak jsi otočený. To je ale náhodou. Třeba to je to s anglický dubbingem, to je taky možnost, no. No jo, no. Nemáš volno. Ale řeknu ti pozitivní stránku. Takovou pozitivní zprávu pro tebe mám. Už do konce života nemusíš pracovat. Jo, já jsem si vypadl z něj něco, to jsem si asi nevzal. Počkej, tak já tam... Tam předím něco, co jsem neto. Fakt. Jsem to možná mysnul, teda ne mysnul, ale se ještě podívám teda, se není něco zajímavého. Tak tady je to úplně jiný jako to sníkování a v tom bludišti hlavně tady jako je to docela easy sníkovat jako. Jo, máme tady zbraň docela pěknou, no. To bude docela rozumný si vzít, jakože kdyby náhodou se něco podělalo, jakože doufám, že nepodělá, ale kdyby náhodou, známe to. Jak to občas dopadá. Ještě, že tady je minimapa, to by nám trvalo hodně dlouho zabludit, ale dobrý, já to tady prolezu takhle. Takže v pohodě, okej. Okay. Oh. Co? Co? Kdo mě viděl, ty vole? Upřímně netuším. Nikdo neví, ty vole, ne. Aspoň je hezky, když už musím postávat venku. Tak mě nikdo neviděl. Nemáš volno, kámo. Počkej, on si píská a přitom tam je, ty vole, ale... What the fuck? Jsi jakože píská, ale přitom to sníkuje... Co? Dobrý. Asi po... Jakože takhle to úplně nemysleli původně, ale... Vlastně o mě nikdo neví, takže to je základ. Takže jsme to nenápadně sníkli. Ty vole, tam je další... Ne, není. Co to meleš? A do prdele. Aha, ono to vadí. Co to tam mele zase? Tak můžu ti jenom nosit jako ty týpky, že jo? Preventivně úplně. Aby je nikdo nenašel. Už tady s těma se nemá moc smysl nosit. Já ti to tady dám, ale... Na. Tady máš týpka. Nenápadně samozřejmě. A tady ono nikdo nepůjde už sem, tady to nemá smysl, možná potom bychom mohli to tam nějak pořešit touhle formou, přenesli tam ty těla nebo tak. Ale tady se to nemusí, podle mě v tom bludišti, tady to je v pořádku. No jo, postěžuji si pěkně zase. Ona nás viděl totiž nějak tam, odháje. Se nejde, že ne? Ne, nejde. Běžně se lidi takhle píská, ale to kluku opočná, no. Tak, nikdo mě určitě neviděl, že jo? Tam jde týpek. Počkej, toho jsem vlastně chtěl odnést. A to se zvládne, je za dáma, že jo? Nevotáčí se, dobrý. Někdo je v bludišti. Ne, co by kdo dělal v bludišti? Tam nikdo není přece. Ten týpek je kde, ty vole? Aha, jsem trošku na špatné straně. Tak já tě obkroužím radši takhle. Ty vole, všichni to říkejte. To už jsou snad všichni. Salvatore. O, tam jsem, dobrý. Kde jsi? Už je to dobrý. Tony, já tady. Ten je jakože italský přízvuk. Taky to typický, když chce Čech napodobit italský přízvuk. Ještě tam měli dát rovnou tu jeho italštinu, že bude říkat samý quadro formaggi, pizza, špagety. Rovnou. Když už.
Počkej, kde on je, ty vole? Kam popušel, ty vole? Jo, tady, dobrý. Asi teda, tak to jo. Kam kurva zmizel? Ty vole, naschovávanou si třeba budeme hrát ještě. To je takovej ocas. Super, ty vole. Jsi šel zaplavat, ne? Tady, ty vole. Tam je. Ty vole, tak ani, to ani neskouší nikam zdrhnout, ty vole. Kam? Ty vole, to je takový... Dobrý. A myslím, že se budem, Cože? Už jsem myslel, že se budem, ty vole, tady nahánět ještě. To by bylo fakt super. Otevři. Kop. Co si to za kasaře? Hledej. Di Pinto. Co? Da Vinci, Caravaggio. Hai capito? Obraz? Říkáš, že je za obrazem? Si, si. OK. Oho. No zatím to avrantě není, to by bylo až moc jednoduchý. Daghold do dalšího pokoje. Podívej se na obrazy, ty vole, to je cool, jakože takhle budeme to prohledávat. To bude zase ta hospodyně určitě. To si úplně nebude, ty vole. Nějakej, to bude nějaký strašně celý nějaký jako. Tady je jenom zeď. No to bývá za obrazem, no. Celá často jako. To není zase tak nezvyklý, když je tak překvapený. Jasně. Tamhle je nějak. Přečíst, to, gangsterský šéf, Empire Pay, zavraždě. Zkus to. Tu zbraň si můžeš vzít klidně rovnou. Dáš jistě, že to má být za nima, Salvatore? Já si vezmu schváleně. Čekat. Aspoň si projdeme ty místnosti a najdeme třeba nějaký časopisy a tedy. Tak počkat, aby nás tady ale někdo neviděl. Musíme najít všechno, že jo? O, dopr. Co jste zač? Madame! Pomozte nám někdo! Aha. Nikdo nic neviděl, to jsem samozřejmě neudělal. Čekaj, jaká madam, ty vole, počkej, co, tady. Tady ještě někdo, jako tím chci říct, jo. Aby teda neřekli a neukazovalo mi to tady, tak já to dám, když to tady nebude. Ano. To je jeho nový koníček tady. To je ještě někdo? Co no? Kladu nahoru. Ty vole, víc dupají třeba ještě po těch schodech. Tak tady je úplná tma. To asi nebude ještě ono, ale já tam principiálně zmáčku. Ať se podívá jako. Dáš jistě, že to má být za nima, Salvatore? Neví, samozřejmě. Nádhera. O, do prdel. Tam snad není ten trezor. Tam nejdu. To je docela dobrý pokoj tady, ty vole. Taková fancy ložnice a tam takový mikropokojíček. No tak, to asi tady nebude takhle. Čekaj, já jdu sem. Tak snad tenhle. No to nebude ještě úplně ono. Jak jsi přišel zanechat otisky prstů? To se tady neřešilo ještě. Určitě, to je v pohodě. Jo, tak tady to je ještě předělávaj. A tady to je práce jako, tak to bude asi ono no. Dává to smysl, jako že to bude takhle v pracovně. Ta. Pokud vám skutečně jste schopen dostat podlehlivé zpětky, svědectví a důkazy, že Salieri nechal byl zabít vaším dlužníkem, knězová historka nikdy neseděla, když je teď po smrti, tohle je asi naše poslední šance. Ten kněz je po smrti, jo, OK, no. Teda, myslím, předpokládám, že to tak formulace byla myšlena. Kdyby si svědci řekli o příliš mnoho peněz, postarám se o to, náš společný přítel je pak schopen vynaložit určitý náklad vyřízení Salieriho a té jeho familie bude skvělé pro nás všechny. Žijeme v nebezpečné době, bojím se o vaši bezpečnost a bezpečnost vaší rodiny. Brzy pošlu k vám domů pár mužů, kteří vás budou chránit. Tak to, tak. A možná se otisky prostě třeba řešili, ale nevím, jak moc třeba detailně. No. Jak moc to bylo třeba přesně nebo tak. To nikdo nebude tam tušit, samozřejmě. A bravo. Scusa. Jasně. Tak ukaž, co umíš.
do hajzlu. Pohni, Salvatore. Pacienza, pacienza. Pekná práce, scusami. Ah, cura. Era collegato all'allarme. Cože? Intrappolato. To je jedno. Pojď, musíme odsud vypadnout. Vai dietro, dietro. Ham. Trezor je v pracovně. Hej. Jop, možná si získat jednu či zbraň. Dík. Ale já už mám tady Thompsona. Trezor nic, dobře, no tak si je zastřílím aspoň. Ty já se možná vezmu radši brokovnice, když nevím, no. A já si vezmu asi brokovnice spíš. Jsem chvíli hlídače, a je. Tak to dopadne. Tak to jdu dolů, koukám asi. Jo, řekni to. To je super, že nás informuje, jako mi to nevadí, že to informoval, jo, ale on nás prostě vždycky informuje o tom, co dělá. Ten týpek vždycky. Respektive obecně všichni. Vždycky informují o tom, co dělají. Ty není ten ještě ten, co tenhle ten? Jo, ten už je po tom, ten už je... Jak si mimo náš. Postarám se o něj. OK, tohle nebylo moc taktický. O, doháje. Ne, ne, ne. Au, ty vole. OK, jdem radši sem, tady to bude jistější takový. Fakt jo, myslíš si to vážně? No nic moc hoši teda, jako moc jste se nepředvedli. Ten vzadu s tím Thompsonem by možná mohl něco udělat, ale... Nejsem si ani tak jistý. O dopr, ještě policie. Vzít auto? Konečně jsem ti rozuměl na poprvé. Počkej, vzadu je lepší auto, počkej. Vzadu je lepší auto, dělej, pryč, tam je lepší auto. Dělej. Co? Teď tě nikdo nevidí, to je kára tohle, to ber. Je samozřejmě vysklil, jak jinak, že jo? OK, to vypadá jako slušná mašenka. Doháje. Já vím. A ty říkáš cokoliv, já vím. Ty to tudy to, jo, tudy to jde projet, tak to jedu tudy. To vypadá jako dobrá... Tahle ta cesta taky tam nebyla, a to je tahle docela cool, ale musíme ji využít. Tady to policajti nevezmou tudy to auto určitě. Ne, to by je nenapadlo, au. To by je určitě nenapadlo, ty ven nahoře. Těch pár aut se tam sjelo, ale to bude v pohodě. Možná to ani moc neodřu. No dobře, já si to trošku odřu. Tak, skoro nebudou tušit. Tak, oblast jsme úspěšně opustili, teď ještě se nenechat chytit tady. Dobrý. Už netušej. Kam tě mám hodit, Salvatore? Domů? Jo. Kde je doma? To je takový idiot, ty vole. To je Salvatore. Šestá a Michael? Fajn, tak jedeme. Prej, kam chceš? Domů. Dobrý, no. Dík, no. Tak, dostane Salvatore domů. Nenápadně tady projedem kolem policejního zátarasu. Co? Aha, OK, no. Jsem z nějakého důvodu si myslel, že jako po nás nepůjdou už, ale tak dobře, no. Prej půjdou. Ukradli jste něco, no já doufám. Že jsme z toho vzali ten obsah, teda jako. Stačí mu to, jo, tady, OK. Dobrou. Proč se začal otvírat dveře znova? Návštěva lepší společnosti. Ano, ano.
Dobře, ale pro dnešní video ze hry Mafia Definitive Edition to bude všechno. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo a chcete víc videí z Mafia Definitive Edition, tak určitě hoďte like na tohleto video. Čekněte taky určitě Twitch, který máte v popisku videa, kde jsem právě živě streamoval tady Mafii, takže se určitě můžete podívat na Twitch, pokud ještě nesledujete streamy na Twitchi, tak doporučuji určitě si tam hodit follow a samozřejmě máte v popisku videa i Instagram, další sociální sítě Instant Gaming, kde si můžete za výhodnou cenu koupit právě Mafii nebo případně i trilogii celou, kde máte i dvojku a trojku. No a nebo samozřejmě máte v popisku videa taky další možnost, jak můžete podpořit tvorbu na tomhle kanále, a to pomocí YouTube členství. Takže děkuji moc vám všem, kteří jste se už rozhodli pro tadyhle tu volbu, nebo respektive pro tuhle tu možnost, jak podpořit další tvorbu. Můžete to určitě čeknout, máte tam potom za to různý výhody, když podpoříte tuhle formu další tvorbu na tomhle kanále. Dobře, tak jo, já se s vámi loučím, uvidíme se zase příště, mějte se a čau!